Jo, čus dámy a pane, vítejte u dalšího klidného dílu Black Hole. Jak si můžete všimnout, přetlaková komora, ten díl je hotový. Možná si taky všímáte, co to mám tady, jako kdyby mi někdo dal pořádně přes držku, ale nenechte se mýlit, to je jenom z toho levelu, to jsou vedlejší účinky takových levelů, ok? Udělal jsem to offscreen, kdo by se totiž chtěl koukat na někoho, kdo se vsteká u jednoho levelu, že jo? Nemáte zač, že jste to nemuseli sledovat. Máme dostatek Selburnu, ale chybí nám někdo z posádky. Je, nám chybí Selassie! Selassie, proč si zhru nohama? Já nejí kašlu, já prostě jdu dělat další level. Plevel! Jdeme natrhat nějaký pořádný kytičky Selassiemu, aby s náma šel. Rozlídneme se tady kolem, jo. Jo, mimochodem, jak já jsem hrál ten offscreen, jo. Já za celou dobu, za ty dva roky, co já natáčím Black Hole, jsem teprve teďka zjistil, že když stisknu klávesu dolů, já to doteďka dělal tak, že jsem šel doprava a doleva zpátky, aby se toho chytl. Ale nenechte se mailit, hoho, že by nám to fialo trošku lehče. Ne. Náhodou, když tady to uděláte... Asi jsem přišel na to, jak to udělat. Když tady tu blbost náhodou uděláte na věci, která se pohybuje, jo, představte si, že tady ta věc se pohybuje. A já jsem tady na tom. A udělám toto a zmašu šipku dolů. A ona se pohybuje tady tím směrem, jo, tak je to se to pohybuje a tady zmašu šipku dolů. On neudělá nic! Prostě ono se to fakt blbě ovládá, jo? Jen tak ze srandy, protože se vývojářům chtělo, aby se to blbě ovládalo. Jak jsem to předtím udělal do prčic? To bylo taky super kouzlíčko. Nebyla to jenom velká náhoda. Dobře, ale já jsem rád, že to mám prostě, jo? Nebudeme řešit to, jak se to stalo. Prostě to mám! Tak jo, a teďka jak to mám... První jdu udělat toto, protože tohle mě bude stát mnohem víc nervů, než tamto přeskakování. To jsem udělal přece easy. Jak mohlo nikoho napadnout, že tohle bude dobrá hra? Tyjo, skoro, hele. Já se nebudu rozčilovat nad něčím, co nemůžu ovlivnit, že jo? Třeba ovládání téhle hry. Teď načasování bylo úplně naprosto dokonale, mělo se to zavřít, těsně předtím, než jsem dopadl. Já ty zrůdy nenávidím. Můžu prosím v tomhle let's play udělat aspoň dva levely? Ha? Ajíjo! I po Sibru, ono se to fakt stalo reálným. Easy business, je to krása. Ok, tak teďka, hele, jako to děláme na každém začátku. Prostě skočím tady na to tak prudce, že mě to dohodí. Žádný rozeběh, ok, stojím na místě, bam, bam, bam. What the hell? Ale ono to občas funguje fakt dobře a občas vůbec. Tak come on. I don't get it. No hurá. Chill. Musím přijít na to, jak to načasat. Tady to skončilo a já skočím, jo? Jopi. Teďka čekám tady, čekám tady. Jump. Ten timing, Kriste! Ty, a tohle to mě zabije. Tohle to já prostě neudělám. Co se asi jiného mohlo stát, že jo? Dobré, hele, tak jdeme zjistit, jak máme vzít ty ostatní Selburny, jo? Protože já za boha nevím. Ty jsou tam plně co se hýbou? Jste normální? Já to fakt mám po tomhle přeskákat, jo? Živými. To je moc rychlý. Ty vole, to po mně chcete možná trošku moc. Ty vole. Ty krávo, ale no tak. Hoj. No a jak se vám potom dostáte se za boha zpátky? Zkus, já nevím, promýšlet ty skoky, ano? Ty vole, rada nad zlato, opravdu, Auriel, kde tady ty moudra bereš, to tě naprogramoval Fiola, co? Jak? Jak to mám pro boha udělat, ty vole, ale já fakt teďka jako si nejsem vůbec jistý. Tohle je blbost, to je prostě blbost. Zkus třeba
Promýšle ty skoky. Co teďka tady jako? A když se to jako zaklapuje, jaký je ten interval toho zaklapnutí, ty vole? Oj! Oj! Ale jak se mám dostat pro tamhle ten, to je prostě... To je fakt blbost. Tohle to mě prostě zabije totálně. To je totální rip time. Už vím, u jaký části rozmlátím ten stůl. Prostě, jak to mám udělat, abych to stihl? To mám znovu vyskočit na tom místě? Možná jo. Jo. I got this. Mám ten blbej self-burn, takže už víme, jak se dostat pro všechny. Tak teďka zkusím ten druhej nejpalčivější, jo, a to je vyskočit tady pro něj nahoru. Klasicky. Prostě tady to je fakt jenom blbá sranda. Prostě, proč by tam dávali tady ten blbej self-burn? Kokos! Dva self-burny! To byl takový maximum fokus úplně! Tak jo. Síla země! Počkej mě! Země se stane normálně šaman a budu věřit úplně ve všechno ve chvíli, co dohraju tady ten black hole. To není boží! Tak jo. Hele, máme tady poslední self-burn. Pap. Ty vole, máme všecké! Teď se jdem dostat domů! Já jsem tak mega opatrný. Děkuju! Ty vole, ani tolik darmu mě to nestálo dohrát, tak ten level, ježiš, to byl takovej effort jako prase! Jste je pyšný, co? To byl jako fakt těžký level! To byl plevel cíl týhletý hry, 19 minut nahrávání a už mám první level. Pa, i editoři musí být teďka úplně šťastný, co? Honzo, jsi hrdej na smusu, že to udělal, co? Po 20 minutách? Takže ty si myslíš, že když si to zvládnul za 20 minut, že jsi jako dobrý? Fakt si to myslíš? Tak teď něco řek. Vyzývám tě na souboj Black Hole. Kdo projde dané levely rychleji, ha? Přijímáš to? A nebo se bojíš? Tady jsme to mohli klidně utnout, ale pa! To by bylo moc krátký, takže... One more! Záchrana Attyho. Oh, my budeme zachraňovat Attyho! Tak toho jsem už dlouho neslyšel. Ha! Hej! Vy tam! Hej! Pomoc! Jsem tu uvězněný! Tak tady se celou dobu schovával. Auriel? Ty jedna malá! Já za to nemůžu, jo? Jsem jen stroj! Umělá inteligence! Vše mi už vyčetl Selassie. Můžete si o tom promluvit. Selassie je naživu? Díky bohu. Fajn, ale ještě si to vyřídíme. Vydrž, hned jsme u tebe. Klasický a ty zase někde v pasti. Tedy, to slovo hned znamená, až najdeme správnou cestu. Hlavně nikam nechoď. Jako kdyby. Jo, velmi vtipný. Neboj se, Attyno, já to tady projdu úplně easy business, já jsem teďka normálně profesionál na Black Hole, jo, já už vím, jak se chodí dolů, koukej, šipka je dolů, pa! Já vím, jak se to tady dělá, jo, easy. Tak jo, co dál, co tady máme dál, tady máme jeden self-burn. Nechci znít přehnaně natěšeně, ale jak jsem vás zahlídl, vzpomněl jsem si, že fakt potřebuju na záchod. Použij svou zabudovanou jednotku v obleku. No, já ti nevím, řekl bych, že je rozbitá. Jak si k tobě dostaneme, opravím ti to. Tak, pohni! A ty si zase něco podělal ve skafandru a zna to souvisí s jeho vylučovací soustavou. Ale já se nechci nechat zabít na takové blbosti. Hoj! Já se nechtěl nechat zabít tímhle. Je počet tady safe? Cože tady je safe, jo? Tohle není vůbec tvůj styl. Já tam musím jenom slíst dolů, easy. Takhle, no hele, pohoda, okej. Okay. Ne. God damn it! Až se odtud dostanu, postavím ze šrotu naší lodi obrovskýho Megazorda. Nebo rovnou dva. A pak někde seženu popcorn
a necháme mezi sebou válčit. Romu normálně z té přestavy přeskočilo. Možná se nějak nadýchal výparů džungle. Zdá se mi, že jeho IQ rapidně klesá. Rapidně klesá, to jsi, a ty ho ještě neznala. Já nevím kudy teď! Oj! Dobře, to bude odpověď. Ne! Goddammit, ty se nemůžeš chytit! Hele, mám tu skvělou MP3, která se na tuhle tu situaci dozajista hodí. Čekujte. Já ty ho asi zabiju. Ha! Jak to dělám, že? Ty. Hele, teďka tady otočím normální gravity. Au! Au! Save! Ladadadí, ladadadam. Ale já nepřeskočím. Moc vysoko. Ještě jednou. Moc málo. Real nice, hele. To je pro tady jeden selbur nážniček. To jsem přesně čekal, až se stane. Oje! What? Ale já vím jak na to, ale v pohodě, dostávám se pořád dál, jo. Easy business, oje. Tak, vidíte to a mám ho. Real nice. A já to nemám uložené, já nesmím vyskočit moc. Ho. Oni mi to pořád nechtějí uložit, ty zrůdy! Jo, hele. Jo, oni mi to uložili tady, jo, tak to je v pohodě, ježiši Kriste. Krása, koukejte na to. Já mám dva selfurny. Čili dáme placáka, ne? Ha, uplavala. Tak počkej, už jsi spokojený? To je pořád moc málo pro tebe? Ty špeku? Tak jak ti můžu víc pomoct, ty vypasenče? Já mám plán. Tohle nebyl můj plán, ale když jsem se toho všiml, tak se stal mým novým plánem. Oje! Tak, teďka se suneme toto dolů. Co náš vypasenec a ty? Už se nám vleče dolů. Už je skoro na zemi. A ty? Počkej! Stoj! What? Já ho můžu zabít! Ah, real nice, tak let's do this. A ty jo, půjdeš dolů, jo? Let's do this. Ta. Já jsem to časoval jinak. Vidíš, byla to chvilka a jsme u tebe. Už jsi v bezpečí, neboj. Já se nebojím o sebe, ale o kontaminaci mého obleku. A to třeba díky! Bude. Uleva. Tak jo, a ty se nám právě počůral. Na tom stromě už bych nevydržel ani minutu. A kdybychom nepřišli... Ale že mě to trvalo 2 minuty. No, pravděpodobně tam visel další minutu, a pak další, a další. Ale už nemusíš! Vítej naspäť! Věděl jsem, že seš naživu, prostě jsem to tušil. Vážně? Dobře, pravdou je, že jsem tě viděl na radaru, ale povíš mi, co se stalo? Pojď! Já opravdu minuty. Ten Atiho, jak to říct, smysl pro herectví. A ty prostě to vždycky hraje tak jako hrozně přehraně. Takže ono to potom vždycky vypadá hrozně. Hele, jelikož to bylo moc jednoduchý, Honza samozřejmě nechce střílet video, který má jenom 33 minut, to je moc málo. Je to pravda. Nebyla jsem si jistá, stále jsem to řvaní přisuzovala entitě. Ale podívej se na to stvoření. Ta součástka musí být někde u něj. Tohle musel dabovat sám Fiola. Něco se nám snaží říct. Analyzuji. Překládám. Že jsi sežrala tu součástku? Aha, ona se nám nestaží nic říct. Jen se nás snaží připravit na smrt. Naštěstí pro nás nemůže sehnout. Součástka je uvnitř. Tím se to celé zjednodušuje. Kašleme na to. Kapitulujeme.
proti tomu bojovat nemůžeme. Vždycky jsi byla sračka, Uriel. Děláš si legraci? Ty s tím fakt chceš bojovat? Já nechci! Kdo řekl, že chci? Nazdar. Podívej se na to nebohé stvoření. Sežralo nám součástku. Chápu, že jsi kvůli tomu naštvaný. Díky tomu se už nikdy pravděpodobně nedostaneme z černé díry. Ale já se vůbec nezlobím. Ale mysli na ty miliony hladových žaludků v jejím těle. Ale já se vůbec nezlobím. Za záchranu tak nebohého života, jako je tato kytka, to přece stojí. No, jako jo, no. Tak já to říkal, že ji budu zabíjet. I don't get it. Počkej, jako really? To je zrůdnost! Já to mám projít dvakrát. A tohle to je tak zábavná hra. Co já bych jenom dělal se svým volným časem, kdybych nemohl hrát Black Hole? Najdi způsob, jak na kytku schodit tady ten šutr, jo? Najdu ten způsob. I got this. Co, já nevím, co se děje. To dávám dolů. To bych sakra řekla. Budu se vážně cítit špatně, pokud ji o tu součástku připravíme. Já mám opravdu problémy, já tady bojuju s obrovskou kytkou. Chce steak výměnou za součástku. To není tak nereálné, vzhledem k tomu, že steaků běhá po džungli dost, ale ulovit je, to je jiná. Dáme mu Atiho. Dáme ty kytce Atiho a bude pokoj. Já teď zachráním celou situaci, jo. Iu, za tohle teda fakt ta součástka nestojí. Máš mé povolení jí dát, co proto. Ne, že bys to už dávno nedělal. Přeci jenom bez toho protonového archdeb ažno rádiového přijímače se těžko napojíme na správnou frekvenci našeho vesmíru. Mohli bychom bez ní skončit úplně kdekoliv. Jako doslova kdekoliv. Kokos, kam jsem se zase dostal? Tady je začátek! Dobře, co jsem udělal teď? Ne, goddammit! Zůstaň tam, kde seš! Tak rašbí! Oh yes. Easy. Jo, hele. Teďka nemůžu schodit ten blbej šut. Kdyby se mi to teda nevracelo pořád na stejné místo. Až jsem si z toho ustral. Hop. Oj, I get it. Já musím skočit tady na to blbost. Oj, easy. A co teď? Najdi způsob, jak to tam dostat. Jak chcete přemýšlet bez thinking head? No jasně! Už je mi to jasný, co mám dělat! To je jasný! Jo! Jo, baby! Plán je ale jasný! Já potřebuji jenom posunout tady ten šutr, to znamená, že v podstatě tady ten zvednu a otočím to. Jasný! Real nice. Blbá kytka. Hehehe. A už se nám to posunulo a tamhle otevřelo. Real nice, potřebuji se dostat jenom na začátek. Alright, ty blbá kytko. God about to die. Myslíš si, ty blbá kytko, že když mi sežereš součástku, že to nechám jen tak? Schválně se rozhlídni. Vidíš nějakou živou kytku? Je tam nějaká živá kytka? Takhle dopadneš. Takhle dopadneš, až s tebou skončím. Ty teď chcípneš. A je to. Nemůžu tomu uvěřit. My jsme ji zabili. My! Cítíš se teď lépe? My! Máme součástku, ale zařvala přitom kytka, která nás vydírala a chtěla nás zabít. A vzala nám součástku. Ta mrcha
Jsem ráda, že je po ní. Ona to myslí vážně? Ona si přivlastňuje moje zásluhy a ještě říká, musela u toho umřít Kytka, ty ji rozumíš a nedokážeš jí vysvětlit, že aby to vyplivla? Jsi z vámi součást. Takže teďka mám jít domů? Ej. Nádhera. Při tady tom natáčení žádnej stůl neutrpěl nějakou újmu. Štve vás to? Deal with it! Prostě dneska ty lesplaye budou v pohodě. Já budu klidňánko tady to hrát až do konce. Budu brát všechny selfburny a budu úplně v klidu. Zvykejte si, jo? Jsem prostě dobrý. Takže se uvidíme v příštím partu. Mějte se a zatím čus.